Čaute, čaute. Môžeme ísť urobiť asi reakciu na Portyho. No, ale ja by som asi rovno začal. Kámo, to snad nemyslíš vážně. U toho posledního videa, kde reaguju na lifehacky, je přes 20 000 lajků. Ináč som chcel povedať, že to celkom sranda, že... Sorry. Že ja reagujem na Portyho, ktorý reaguje na lifehacky, ktoré... odkiaľ si, dá sa povedať, nefungujú, hej, takže... Nice. A u toho videa, kde je následně testuju, je skoro 30 000 lajků. Dámy a pánové, kluci a holky, já vám moc děkuju a my si dneska zareagujeme na další lifehacky. Takže rozhodně tady to video sleduj až do konce, zanech tady svůj palec nahoru, když tady opět zanecháte 20 Keď bude moc ticho, tak prepáčte. Na duši a u srdíčka. Určitě tady zanechte odběr a zvoneček, protože se snažím na tady tom kanále vydávat videa každý jeden den. V popise videa úplně nahoře máte odkaz na merch, bikiny, batory a tak dále. Brzo bude vycházet nová kolekce, takže se máte na co těšit. Na BMXkách je to jiné, na BMXkách jsem svůj. První věc, kterou tady dneska máme, bude spočívat v zubní pastě. OK, zubní pasta, pečící papír, já doufám, že to nechce nikdo zapít. Já jsem podobný lifehack už někdy viděl a já si nejsem jistý, jestli tohle půjde do trouby, anebo jestli tohle půjde do mikrovlnky. OK, tohle, dámy a pánové, očividně je celý. Prostě si z toho uděláte takovýhle sladký bonbonky ze zubní pasty, dámy a pánové. Nemáte doma, nepočkej, to nejsou bonbony. Dobře, ale víte co, budeme opět na Reddit, kde se koukneme na normální lifehacky a budeme doufat v to, že tam nebudou podobné kraviny jako tohle. Hele, ale teď popravdě, kdo ví, jestli by čirou náhodou tady ten lifehack opravdu nefungoval, to si vyzkoušíme, dámy a pánové, v dalším videu, kde budu opět testovat lifehacky. OK, kluci a holky, jestli čirou náhodou musíte mít zapnutou kameru, když máte online hodinu. Tohle to je lifehack, který můžete klidně vyzkoušet, dáte tam Lego panáčka tady tím způsobem a možná učitel nepozná, že to jste vy, pokud má problémy se zrakem a šedej zákal. Tohle si myslím, že je takový dobrý vtip do online výuky. Asi 2 minuty jsem teď koukal na tady ten obrázek a snažil se přijít na to, co je v tomhletom za lifehack. A vy, když si vezmete tady ten cestovní polštář, který máte kolem krku, tak ho můžete použít jako polštář a můžete mít na hlavě sluchátka. A nebude vás to prostě tlačit. Tohle není úplně tak geniální, ty 2 minuty, které jsem na tím strávil, byly asi zbytečný, řekl bych, ale pokud to má někdo doma a máte tady s tím problém, voilà, dámy a pánové, tady máte řešení. OK, tentokrát tady máme lifehack formou videa, ve kterém nám někdo ukáže, jak... Počkajte. Chcem vedieť, či by ste chceli na môj F-Gear také jednoducho video. Mám iba taký, že ale extrémne basic. Ale myslím, že by to mohlo byť. No, ja zapnem ďalej. Ďalej to video. Je úplně nejvíc 200, 300, 5 milionů IQ způsobem otevřít ananas. OK, chytneš to za ořejšek. Já jako upřímně ani nevím, jak normálně se má ananas jakoby krájet nebo otvírat. Tohle to je docela jakoby hodně manký způsob, jak naporcovat ananas. Tohle to dělají opice v divočině, brácho. Kámo, tohle to není. Počkejte, preskočíme kusok tento lifehack. Jako, ježiš, já už jsem si myslel, že tou vrtačkou si bude čistit zuby, kámo. To by bylo úplně extrémně mimo. A tohle to je docela smart, tohle to je celkem chytrý. Hele, podle mě v pohodě lifehack. Kámo, počkej. To čo bana... Teraz v udržateľnom balení. I hneď k použitiu. Reklama. Blinkar. Darujte jedinečnú chvíľku na Valentína. Počkej, co? Hele, tohle to mi hlava nebere, tohle to je podle mě taky úplná kravina, nebo není? Hej, kámo, já nevím, čemu mám věřit, proto tady je i ta série, kde ty lifehacky následně zkouším. Tohle to nemůže fungovat, tohle to je blbost. Kluci a holky, Reddit, plnej Čo? Na tohle to potřebuju lifehack, kámo. Jak se zbavit idiotů, který mají na 50 jezdit 50 a ne s těma svýma getokárama, ty vole, 80 až 100, ty vole. Každopádně, pokud nejste idiot a nejezdíte po městě getokárou 100 km v hodině a jezdíte například metrem nebo tramvaji a máte tam tady ty úchytky, můžete si tam takhle inteligentně pověsit i váš batoh, dámy a pánové. Ono to vypadá, jako kdyby ten batoh měl ještě na nějaký karabině nebo na něčem, že si to tam jakoby navlík sám, že to není na tady těch úchytech přímo, ale inteligentní řešení normálně
to je reálně hele, taky podle mě většina z taky vás, tak, jo. přestože necvičíte a neděláte si doma protein, budete znát tuhletu lahev, tady ten odborně nazývající se shaker. No a někdo ten shaker Sorry, mě to využil připomíná na červíky, to, že si větě, tam dal ty sušené, nějaký dobroty, jo. nějaký, Chápete, nevím, co to ty je, sušené, vypadá jak těto. červy sušený. vlastně No a já tato jsem tam inteligentní nedal, bytost si to dala do toho shakeru a papá to z toho. Jako můžete to klidně vyzkoušet, jestli je to pohodlný, tak OK, ale já rád svoje bramburky a to Dobré party, píp, píp, to píp, máš. píp, píp, a měl to naskenovaný, kámo. Nice, OK, tohle je inteligentní, pokud jste teda v obchodě, který má samoobslužný pokladny, ale nevím jak u vás ve městě, ale v našem městě v každý samoobslužný pokladně je váha, na kterou to ještě musíte položit, takže já si myslím, že tady ten proces úplně moc neurychlíš tím, že si to takhle krásně připravíš do košíku, kámo. Nevím, jestli vy máte doma myčku na nádobí, každopádně já ji doma mám, poprvé v tomto bytě mám myčku v domácnosti a v čem spočívá tento lifehack jsem ještě úplně jako nepřišel. Co? Kámo, tohle to jsem nepochopil, tady to video mě obralo o 28 sekund mého drahocenného času. V minulém videu, kde jsme se koukali na nějaký lifehacky, právě tady na tom Redditu, byl i lifehack, kde týpek ukázal, jak se opravuje zip. Tak Když to prostě jsem máte neviděl, zip, chápeš, neví jakože- asi. Ne, napište do komentů. Chápeš? Podle téhle fotky to můžete opravit pomocí tušky, sice vůbec nevím jak, ale očividně to nějakým způsobem jde. Kámo, ne, já když jsem byl děcko, tak jsem si myslel, že tohle to nějakým způsobem fungovat bude, ale tohle je prostě kravina, aby to fungovalo. Já nevím, jestli to podle toho obrázku chápete, ale týpek prostě zapojil do nějakého starého Androidu nebo prostě do nějakého Androidu redukci na USBčko a potom tam strčil malinký USBčko pro bezdrátovou myš, aby ten telefon mohl ovládat tou myší, ale telefon nemá kurzor. A tím, že tam strčíš USBčko s myší, neznamená, že se tam ten kurzor objeví, pane bože. Kámo, já doufám, že to vůbec nikdo nevěří. Typek tady píše It actually works, joy emoji, přitom to prostě nefunguje. A víte co, já to vyzkouším v nějakém dalším videu, kde budu testovat lifehacky, pokud teda najdu nějaký takovejhle kabel. Tohleto na jednu stranu není vůbec pracnej lifehack, na druhou stranu je strašně užitečný. Vy když máte prostě na spodku koše zalepený nějaký kraviny, nedej bože nějaký starý maso, nebo prostě něco, z čeho teče nějaká šťáva, prostě to vyhodíte do koše a když tam nemáte pytel, asi tam většinou pytel máte, ale když ho tam nemáte a dáte tam třeba noviny, tak se vám to nepřilepí na spodek toho koše. Mně se to občas stávalo takovýhle věci, nicméně dobrý je to, i když tam máte pytel v tom koši, protože potom přes ten pytel odpadkovej tam nesmrdějí ty zkažený pyteklý věci a je to prostě lepší. Máme tady video, jak si hodně dobrým a účinným způsobem zavázat tkaničky tak, aby to asi drželo a za žádnou cenu se vám to nerozvázalo, nevím jak vy, ale já si umím vázat tkaničky. Jo, tohle je věc, kterou jsem se nemusel učit na internetu. Každopádně já jdu kolikrát ven s botama, které jsou normálně rozvázaný a je mi to úplně jedno, takže tohle je pro mě úplně poslední lifehack, který bych někdy v životě využil. Nicméně se na to podíváme až do konce, ať i vy víte, jak si zavázat nějak účinným způsobem, prostě jak si pořádně zavázat botu. Pokud máte nadměrně dlouhý tkaničky, tak to asi využijete, ale myslím si, že ale nevím, kamo, proč by si někdo takhle tkaničky jakoby vázal. Nicméně, pokud nějaký tady z těch lifehacků využijete, tak mě označte na můj Instagram a já se na to podívám. OK, tady nad tím mi hlava úplně zamrzla. Řekni mi, co je tohle za lifehack, jakoby. Co? Proč? Je to lifehack, nebo to je nějaký joke, který já nechápu? Jo, tohle už jsme viděli, dámy a pánové, v minulém videu, kdy jsem reagoval na lifehacky a máme tady ještě detail. Úplně zamrzla. Řekni mi, co je tohle za lifehack? Co? Proč? Je to lifehack, nebo to je nějaký joke, který já nechápu? Jo, tohle už jsme viděli, dámy a pánové, v minulém videu, kdy jsem reagoval na lifehacky a máme tady ještě detailnější video toho, jak fukarem na listí můžete takhle hezky smíst sníh z vašeho auta, pokud máte auto a pokud ve vašem městě padá sníh. Tady bohužel sníh padal a já jsem měl první zimu auto. A zrovna první zima, ve který já mám auto, sněží. Za posledních 10 let nesněžilo a když já zrovna mám auto první zimu, tak sněží, kámo. Dámy a pánové, kluci a holky, pokud často pracujete s barvou nebo něco přelejváte, vylejváte, tak můžete využít tento lifehack, kde borec si dal jenom nějakou tejpu, nějakou izolepu na kraj vlastně toho kbelíku s vodou a přelil to do jiného. A jak vidíte, nic mu nekáplo bokem, jenom trošičku té barvy bude teďko na ty izolepy, ale to si myslím, že úplně tak nebude bolet, jako kdyby si to třeba vylilo někam na zem, nebo nedej bože na boty. Kámo, kdyby mě se to vylilo na boty, já bych
Na místě zemřel, kámo. Mé infarkt. Perfect balls. Kámo, co? Tohle to vím, že je věc, do který dáš tenisák a pak to hodíš svýmu psovi úplně někam do dálky. A týpek si tady z toho dělá sněhový koule. Tak ty jsi No tak toto by bylo insane. Kámo, tak tohle to je nejvíc 200. Hele, tohle to je zatím nejvíc IQ věc, která tady byla. Týpek něco léje do motoru nebo do auta. Nevím, co to přesně je, jestli to je Fridex nebo prostě nemrznoucí směs, ale on jako trichtejř použil kus listu, který prostě někde utrhl. Kámo, geniální. Za tohle by si, kámo, zasloužil nějakou cenu. Nobelova cena samír? Ne, dámy a pánové, tohle si zaslouží Nobelovu. Koukněte se na to. Tohle to může převálcovat nějaký světový mír. Tohle to je nejlepší věc, která tady dneska byla. A proto mluvím jako kámo, co mi je dneska? Já jsem dneska úplně nějaký divnej. What the fuck? Tak tohle to je geniální věc, dámy a pánové. Tohleto, pokud se nemýlim, je taková židlička, kterou občas dávají lidi z pizzerií vlastně do pici, aby se nepropadávala ta krabice na tu pizzu, tak se to dá prostě doprostřed. Já to tady někde mám. Jo, mám to tady, mám na mysli přesně tuhle tu věc a tady s tou věcí se, dámy a pánové, tady ten lifehack vyzkoušíme v dalším videu, kdy ty lifehacky budu testovat. Ale to je, dámy a pánové, ta věc, kterou chcete slyšet, že to budu zkoušet. A ano, já to budu zkoušet, protože vidím vaši podporu. Vaši podpory vážně mi udělalo extrémní radost, že se vám líbilo právě to video, kde jsem ty lifehacky testoval. Kámo, tak tohle to je dokonalý. Tohle bych asi nenazval úplně jako lifehack, ale je to strašně hustý. Vezmeš starou televizi, vydlabeš ji jako dýni, nebo nevím jak dýni asi je, ale prostě si z té televize uděláš takovouhle prostě díru, kam potom můžeš dát pelíšek pro kočičku, ona se tam takhle krásně chilluje, až tam je takový krásný červený světlo, Kámo, takhle jsem vypadal já, když jsem se přestěhoval do tady toho bytu a neměl jsem v kuchyni vůbec nic a potřeboval jsem vařit. Sice jsem nedělal přesně tohleto, ale tady týpek vzal prostě nějakou, nevím jestli to je plastový, jestli to vypadá jako nějaká plechovka nebo něco, kterou prostě rošláp, dal do toho klacek a udělal si z toho obracečku. Kámo, na tady toho frajera nemá ani SpongeBob, který dokáže grilovat pod vodou. Ani SpongeBob tady nemá, a to už je co říct. No, já bych vám potom mohl povedat jen takovou teorii. O tom by mohlo být samotné video. Tkaničku, ale co je to za lifehack? Že by som robil teórie, no. A že sám akože na Wikipédii by som si našiel, viete, by som vám to povedal. Ale... Sorry, neviem, ak sa dávajú linky, opravdu nevím, ani jak vy, nič. ale já jsem si v životě na kraťasech A ináč nepotřeboval tu tkaničku zavázat. hackli mi Snapchat skôr. Že za to zatáhnu, ale vždycky... Našťastie som ho stihol ešte vymazať, a nie len Snapchat, akože celý účet, takže môj účet už, dá sa povedať, neexistuje. A vymazal som si aj Snapchat. Tak no. Snad tady nepojede nějaký getokárista 100 kilometrů hodně. OK, dámy a pánové, tohleto je zatím bezkonkurenčně jedna z nejlepších věcí, které já tady v tom vidím. Tohle, pokud se nepletu, je nějaký tác nebo nějaká podložka, se kterou ty normálně otáče. A já mám přesně ten problém, že já mám v lednici strašně moc věcí a potřebuji něco vzadu. A teď tam prostě musím tu ruku takhle ty vole prostrčit, jako kdyby někdo nějaký ruce se snažil protlačit. A nebo musím všechno. To, že keď idete na čo hľadať v hľadničke, normálne ono to bolo v strede hľadničky, kde nič nebolo, hej, hľadal som zavarané uhorky. Uhorky? Hej, uhorky. No, ono to tam nebolo. Príde mama, ona to zobere. Ja by taký, ale to tam nebolo. No. Ty věci vyndávat ven, takhle. Bohatě stačí, když s tím jenom otočíte a vezmete si, co potřebujete. Tohle je super. Počkej, co? Kámo, ne, to nemyslíš vážně. Kámo, tohle bylo normálně nasazený tady na tom. A ono to vypadalo jako, že to odzhora dolů plný, ale tohle to byla prostě jenom, prostě to byl... Serious Intense šampón. Pre až 5-krát silnejšie vlasy znútra. Vyskúšajte. Wow. Prečo je Milka Choco Brownie také chutné? Vyskúšajte Dobre sami. meké, alebo ja neviem, ja to moc nechutí, podľa mňa je to moc čokoládové. Nebo ono to vypadá jako les, ono jako nevidím to prostředí. No som to iba akože iba jednu kocka, pre mňa je to strašne čokoládové. Počkej, co to je? Ja. Kámo, ne, to je jablečný mošt. Týpek si dal prostě ven, to je jablečný mošt. OK, týpek, který má poničený boty, to moc dobře znám, dámy a pánové, věřte mi, já mám tolik pod strašně moc zničených nebo zničených, prostě poškozených, že je vidět, že nejsou úplně fresh nový. OK, týpek to tady zarovnává. Dá na to hadr. OK. Kámo, ne, ty to, počkej, on to přežehlí. Kámo, neříkej mi, že to popraví. Já bych se strašně bál, se svýma botama něco takového udělat, kámo. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Počkej. Jo, aha, takže už to je všechno, dámy a pánové, ale jednu věc ten týpek neudělal, on z toho nevyndal. Ten hadr nebo to, co narval dovnitř. Takže podle mě, kdyby to vyndal, tak to nevypadá zas tak dobře, ale myslím si, že za zkoušku to rozhodně někdy v budoucnu stát bude. A takže to vyzkouším. OK, pokud jsem tohle to dobře pochopil, tak někdo měl prostě málo materiálu na to udělat konkrétně
konkrétně brownies, nebo to můžete použít asi na cokoliv, co budete dělat v troubě, ale jelikož neměl menší misku a měl jenom tady tu velkou, tak do půlky té misky takhle dal alobal, prostě takovou. Dobré, ano. Odebere, protože aktivně nesledujete moje videa, ale odebere to i lidem, kteří aktivně moje videa sledují. No, takže rozhodně tady se nechte odběr, pokud nemáte, protože vycházejí videa každý jeden den. 3 a... Jo, čaute všetci. Ahoj, čau.